Jesus da Mônica. Prosím vás, takhle tady jezdí vlak, kdyby náhodou něco. Opravdu aspoň tuhle hadičku, abyste nepřekročili. I'm sorry.
granáty. Ještě dávám těch kolejí. Taky dobrý. Tady si mám taky nejště. Můžu si to nejde na kápu,
Pomohli, jak mohli. Myslím, že bez nich by to bylo velice, velice těžké. Myslím, že jste si sáhli na vyhrocenou situaci. Viděli jste, co se může stát. I když přiznávám, že takováto situace se málo kdy vyskytne naživo, ale prostě jste si to zkusili a věřím tomu, že až se dostanete do situace, která bude sice menší, ale o to důležitější, protože půjde opravdu o život, takže nestuhnete, tu situaci zvládnete a dokážete ten život zachránit. Z mého pohledu jste byli vynikající, já myslím, že i z pohledu hasičů, z pohledu policie, která nám tady asistovala, z pohledu všech vás musím velmi, velmi pochválit. Takže dnešnímu zásahu vás poprosím třikrát hurá. Hurá! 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 Až vám zavelím pro schodu, tak se všichni uvolníte si límečky, trošku se vydejcháte, hlavně hasiči. Je tady halda všude, vodí, napijete se, osvěžíte a pak budeme postupně odjíždět. Zůstane tady jenom skupina, která to uklidí. Takže, Rescue Campe, pozor! Po jednotkách rozchod!